Je, přidal jsem tam střívky, paraci. Jo, jo. To jsi poznal po té střelbě? Hm. Buď to jsem... Já mám zastavit. Dále, no, tady u těch žlutých baraků, u těch žlutých kolem pěše, než jo. Mají tady rozjeď, parkní to na střechu, rozjeď to na střechu, na, to za parku, já nevím, na střechu. Slošu tady doleva na tu střechu a jed. Ty krávo. Hej, a je to auto, už auto dropu, je to auto, auto dropu. Jaká byla šance, že bouchne v tom autě? Žádná. Auto nebouká. Dáči auto. To je u vás už ujel? Už jo, já myslím, že už to lutli někdo. Buď to jsem je halušky, anebo prostě tady byl u vás a už to není kurva. Můj zlup. Vždyť jsem do kotníku, Marty. Sně to už bude proloutěný, vole. Hele, kde jsi 49? Si vem. Beru ten bagel a ten extended quick draw. Dáš mi prosím nějaký ty náboje, Marta? Hej, vyhodím 167 bojkový náboj, jo? Ričulana. Dobrá, děkuju. Jo, ty vole, Marty mi chtěl vyžrat. Máte někdo redutu navíc? Ano. Holo. No, to je jedno. Nepotřebujeme co tam... Tak jo. I Spike teďka zase začal hrát s holem, kámo. Já vím. Pojďte tady zpátky do těch žlutých barakov, kde jsou lutnuty. Nevím, prej přesto vidí víc, nebo co jakože. Auta tady nebouchají, jak v hýzi, no. I když já nevím, jak bouchají v hýzi auta. Postupně to ubírá, všechny ty nehody a tak. Tady ti ta nehoda nehodu. Taky sebere, ale myslím, že když to otočíš třeba na střechu, tak ti to sebere nic. Nevím. Hej, motorka? Motorka? K tomu dropu asi. Jo. Asi ještě neznají moji kamarádku, co mám s tou dropu, že? Zastavili? U toho dropu. Play jeden. Ještě někde auto jsem slyšel. Jo. Auto je tam. Ne, vzali tu... Bugina asi? Jo. Jede tam vpravo Bugina. A to střípte, motorka tam zastavila. Za stromem. Jo, motorka zastavila tam. A jsou obra... Osmoroknutí, jo. Zastavili nahoře, na horizontu, jakoby, směr k těm barákům. 285, 300, je tam... Jo, vidím. Šerej strom. Je zatím šerým stromem, no. Kámo, já mám nějaký divný zaměřovač dneska, kámo. Jo, prej to buglí. Zdrhá tý bugině. Jo, kdo nejde? Nahitovaný jak svině, u tý buginy. Tak do baráku. Takže to byl takový charge, co jsme na ně udělali. Teďka si podívám, co mi nejde. Je asi v tom houseu nejbližším. V tom prvním baráku je. Je ten AKM-ko a ten měl hovno, no. Mě to jen 16, 556 náboje a 762 náboje, jo. Já bych potřeboval, máte foregrip? Nevím, neviděl jsem to tam. Je v prostředním okně nahoře. Budeme na něj, ne? Ten je sám poslední už, ne? Nebo není? Dva jsou. Je tady Ferger, beru ti ho, jo? Noklej nahoře. Máš nejt? Je tam přímo u něj, zvedá ho, hej, zvedá ho. Novina, to někdo granát, co? Já mám, ale jsem daleko. Zvedá ho v tom hodním patře, tyhle Marty, ale... Dobře! To je bůh. Ty vole, nebudu se toho kurva bát, ne vole? To je zrzavej masta, ty vole. SK, ESO tu je. Ginger, by na tebe pišný, ty vole. Může si vzít tu 416, prosím? Jo. Hlavně, že jsem měl sajgu, vole, ale prostě tam stejně naběhnu s tím skvarem. Hej, kámo, jo, dobrý, no. Ještě jeden geťák. Když tak já můžu někomu dát ještě 556, jo, jak mám jako teďka fakt mrtě. Kámo, já vážně prostě nemůžu to vyhodit, ten extendiak, vole, vážně si mysli. No kapa, kámo. Jinak drop je na Everest, NVčko. Jsme uprostřed zóny, no. Nejste tam někdo kompenzátor? Dobře, ne? Tak se nechám. S tebou nebyla výjímat. A nemám moc healu, by the way, jako. Mám prostě tady dva energetiáky, nemáte něco? Pocet, až ještě šakal pustí ke mně, tak... Pustím ho nikdy, ale...
máš tady umě. Čím, že bych si zaručil. Máš tady umě vánoční na dílku, jo. Máš ti šakal pusí, to. Ty vole, dík. A já přemýšlím, kámo, že bych si vzal umpa místo toho, místo Saigy. Hej, ump je to, k ničemu už. Oni nerfnuli ten Dimitri strašně moc. Víš? Co budu mít plně vybavenýho? Já vezmu si ho. Mám upa rád. Vyhazuju tady 43, 56, tak jo. Asi to chce, aspoň třeba, něco. Je, hoď. Jo, to je Mark. Ale ty máš asi, ty máš špatný kom, nebo... Jako slavý počítač? Jak špatný kom? Jako slabší máš, jako nějaký výkony? I pětku, ano. Chcete někdo nějaký energiťáky, vole? Ale to běží v pohodě, jako? Já nevím. Že se laguje, víš, nevím, co to dne. Tak to... Auto jde. Auto? U dropu zastavili. Další, vole. Hej, tady je 95, 56 náboj, jo? Tady je 16 ve vedlejším baráku. Motorka zprava. Motorka. Je. Yeah. Spol? Kámo? Ty vole! Jsou nahytovaní jako prase, jo? Hej, za stromem, šakal. Šakal tam jde? Aha, já jsem mrtvý, jo. Mám to je prostě ty šakal, aha, dobrý. Tady někde? Ne, dole jsou. Já ho vidím, No, klej. Nice. No, zbrej. Pojď se rychle. Za tím housem ještě, dva do píči. Dva za housem. Počkej, Nikole. Jaká cože, vole? On je tady u mě přímo. A já se zkusím proplazit za vama nahoru. Já venku jeden. Za stromem, za tím stromem ještě jeden. Je noknutý jeden za stromem. Hej, krej šakala, ať vole to. Kámo, to je shit, já jsem mu poslal milion nábojů do hlavy a nic, vole, jako. Hej, boj, stihnete to ještě za mnou? Já určitě. Je u stromu, ještě jeden? Hej, možná byste mě ještě zvedli, ne? Já jsem tady sej. Jo, máš čas, nehybej se. Já jdu tady semka. Jeden byl tady nablízko pod barákem. To mě úplně rozsekal tu vestu. Nice. Jo, to je ten, já jsem myslel, že byl toho. Já jdu kolem mě furt, někde. Je furt za tím stromem. Si myslím teda. Mrtvej, jsem vyskočil, ty vole. Ej, se pojel tím prasečákem, ty vole. Oni nečekali, že by proskakovat jako oknama, no. Ej, si? No. Můžeš mi říct, prosím, jak se to dělá, vole? Chtěli jsi vědět, co? No, jakoby z dálky, jak se to dělá. Já vím, jak se to dělá zblízka, ale nevím, jak se to dělá. Hej, mám pro někoho tlumič, beru karku, jo? Já chci tlumič, prosím. Je tady kompenzátor ještě na karku. Tyve, jak to týpek nečekal, že mi prostě skočím dozad. AC? No. Supersor no. SR. Oh shit. Baru a ho, to? A osmičkový skop si můžu vzít? Jo. No. Mám ho u sebe, jo, AC. Jo. A mám flash hider a cheek pad na karu, AC. Pojď sem, AC. Cheek pad ti dám. Flash hider nechceš, a cheek pad chceš. Cheek pad už mám. Potřebuješ něco, Marty? Nějaký hily? 5,56 a nebo 9. Tak má 5,56 milion. Tak pojď sem, já ti dám 90 nábojů. Dík. Co všichni další? To zrovna nám hraje docela do karet. O něm projíždí. Díko, když ty... Počkej mě, no. Pojď za mnou. Já ti dropnu ten tlumič. Tady máš nějaký guc, já mám tlumič už. Ne, nemám tlumič. Neměl někdo z nich nějaký devítky z těch mrtvol? Měli. Máš to všechno, jo? Jo, víš, já bych to chtěl. Chcete někdo dvakrát zkoup? Já jsem našel čtyřku. Já mám taky čtyřku. Mám čtyřku navíc pro někoho. A on dvojku navíc. Tu trojkou helmu máte někde z vás? Co já tady mám vole tady? Ej, týpek tam měl trojkou helmu určitě, jeden. Tak kde je, vole? Má devítky, Marty, ale jenom to. Já mám ještě tady 7,62 mě zbyly. Já si ustávuju u mě. 5,56 hlavně teda. Ty vole, tady toho je, kámo.
56. Hej, my jsme v zóně, pojď. Ty myšky tam jsou nějak. Pojďme ještě na dementy chvilku kempnout zónu, počkáme na tady ten shrink a potom podle toho půjdem. Ale já z nějakého důvodu mám prostě 60 FPS, jako 60. Já 50. Taky no, ale už i včera jsem měl nějaký skurvený dropy. Tak kdo co teda potřebuje? Healy nebo něco takového? Mám 6 prostě etky domů. Ej, mám, guys, mám 14 energetiáků. Já mám 9. Aha. Ej, si potřebuješ energetiák? Ne, já teď mám 8. A nemáte painkiller někdo navíc? Ani jeden. Energy drink. Já mám 3 a 9 energetiáků, no. Tak asi nic, vole. Já si postarám s těma energetiákama. Jako chudák, ale ten týpek u toho okna. By the way, jak projížděla ta motorka? Týpek na 120. Běží pod kopcem, jakoby snaží se vyběhnout zónu nahoru k nám, že jo? 120 od? Jo, na SEčku teďka, 150. Jich víc. Běží jakoby doprava, jo, říkáš? Doprava, no. Já tady vypuknou, vole. Já tady vidím zvukák. A já třeba nevidím. Tyhle, ta zóna je hodně dobrá, jo. Na 150 běhaj. Kousek od nás zrovna. Já vidím ho tam u stromu. Máme docela v pohodě sharing. Ferbe, děkuju ti moc krát za byty, díky moc. Cože máme v pohodě? Sharing. Cvokaře? Sharing, kámo, hej. Sharing je cvokař anglicky. Noknutej u toho stromu. Jeden je tam noknutej, jo, na té 120 SE za stromem. Kurva. Auto za nama. Dobrý, zastrašil jsem, ne? Vzal buginu. Toho noknutýho jsem zabil. A jeden týpek určitě nerozuje, jestli ho vzal buginu vody. Počkej, ty jsi vybil ven, Marty? Jo, já jsem tady koukal, no. Tak bacha tam, ještě musíme někde jeden. Já jsem viděl dva, no. Dva vyžili. Nebuď tak greedy. Minimálně dva. Já jsem nebyl greedy, já jsem chtěl zabít toho noknutýho, než půjde do sejfu. Na 300 se střílí, ne? Nebo co? Jo, oni se střílí tady nahoře u toho baráku, no. S vámi podaří se mi to? Marty, chceš vidět trik? Ne, jo. Čekej, jestli se na to povede, ale. Koukej se na to okno jenom. Haló. A to děláš na má jako klasika mezerních C-čko, nebo to má jako vytryček? Aha, jo. A je to dobrý, jako. Já jsem nikdy nepovedl, kamo, já nevím, prostě to ještě. Kdy mačkáš to C-čko, jakoby když... Nazem, naraz to mačkáš prostě. Rozeběhneš se a prostě mašeš to na rok. Zprava, 150. 150. 130 spíš. Nevidím kde. Tady je se stromem, před náma. Minus. Nice. Padl hned, to byl kámoš toho noklidího badíska. Jo, byl, no. Já si vidím, nemám co vzít, ty vole. A, teď si mi to povedlo, vole. Moje vesta zaplakala docela, je tam nějaká uvnitř ještě? Nebyla tam už uvnitř. Jedině venku si mrtvou, v baráku. Dvojková vesta, no, měl. A mám dvojkovou skoro mrtvou, no. Tady měl trojkovou skurvenou, jestli chceš. Ten, který jsem teďka zabil. Vidím squat na 285 z našeho... Vidíme, běží jako po naší straně horizontu. Jo, vidím. Jeden hitnutej. Hej, co mi ta karka dělá, že mi tak zahýbá? Jasně, brácho, lehni si tam, vole. Běžel někde dolů pod horizon, no? Hej, kámo, co to je za retarda? On se na open fieldu prostě lehne. Jsou dole, ty jeho. Jeden běžel nahoru běžel. North 15, ty psi. Teďka jeden tam chcípnul, takže tam někdo bude asi squat. A dal se do tý zóny rovnou. Pod náma vlevo stopu ještě dva typci, jo? Jo. Vlevo otej se, no. Nevím, Marty, kde jsou, jo. Někde za těma stromama musí být. No, já nevím, mám za kterým, jo. Tady dole pod náma přímo. Jo, vlevo pod náma, no. Jo, tady u toho šutru, kámo, u toho šutru, tady. Jo, vidím. Takhle. Au, ještě jeden zezad, au. Ještě tam jeden. Já to ještě... u toho šutru. Hlasi, Nate, bacha, guys. Minus. Dobrý. Zadu 240 u toho šedého stromu, jste ho zabili?
Jo, to zabil Rikol. A? Tak to byly ty dva, že jo? Padli hned. Osmičkový scope. Vidím typky na 100 metrů. Ty přede mnou, kámo. Dva týpci přede mnou, jsou kvěz se 4. Jo, vidím. Dva týpci 15, jo, dva týpci 15. Noklejte vlevo. Noklejte jeden. Dobrý, zprava, běží dva týpci, jo. 15, máme je tady za horizontem. Jak je ten hnědý strom vlevo nahoře, tak tam jsou dva týpci u něho. Jo, vidím. Za tím křovím. Nejdu. No, vpravo trošku? Píš. Má giričko, no, nahitovanej. Tohle jeden? Absolutně. Ještě jeden, víš. Ty byl ten Nate? Tam házím bak. Ty vole, co jsem to... Zvedne mi někdo? Počkej. Já rychle krvácím, Marty, jo? Já rychle krvácím, Marty. Aha. Počkej, teďka nestíhám, vole, vůbec. Ty chci z vrchu, z NVčka, jo, poběží. Kámo, vůbec nestíhám teďka, jo, dobrý, zvedám NVčka, inset, řekne. Hej, zbytek těch lidí jdou z NVčka z těch baráků, jo. Ty dva baráky, co jsou tady v té zóně, tak budou z toho baráku, jo. Tam 90%. Já možná zkusím přeběhnout na druhý konec zóny. Dobrá práce to hlavně, jo, jsi dobře pokusil. Bych potřeboval helmu a vestu, oni, vole. Oni musí ven z těch houseů, že? Jo, oni budou v tom houseu, no. Nebo bacha, ať už nevyběhli a nepodbíhaj nás zlova, jo? Právě, já levo... Hej, jednoho jsem ještě zabil, teďka jsem dostal kill, nevím vůbec kde, ale jeden cyklu. Tak to tady ti zvrchu tím pádem. Já se šekal, máme levou stranu, jo. Vole. Ten strom vlevo Marty je v zóně, ale my jsme dva nevlezem v zóně. Je, tak můžeme za ten, jestli jsou v těch housech, tak tady máme ten ridge line, za který se dá lehnout. To je v pohodě, tak my jsme v zóně, že jo? Oni nebo, no. Počkej, neměli granáty? Pičo. Já nemám už. Teďka ty granáty rozhodnou hru, jo, asi. All trick a vestal. Já už nemám žádný nejde, vole. Velký ne. Tři lidi z těch baráků, no. Hlavně buďte v zóně a jsme cool. Čas se stělek Martine, vol. Proč mi to... Já mám granát, mám hodníka. Ne, zatím se ne. Já nevím, jestli tam dohodíme, já jsem tím granát. Ne, to zase tak daleko nedohodíš. Odhodí to, ukazuje tu trajektorii, ale vycer se na to. Hej, kde ti typci jsou? Nevím. Hej, bacha na tu levou, jo, lidi. Tam nemůžou být. Tady už není místo jako pro ně. Tady jeden strom vlevo. Máme zónu, guys. Když... Proti nám jsou... Hej, jsou vlevo, za stromem vidím týpka. Vlevo, dole. Vidím ho. Minus. Hej, a zbyli dva týpci jsou nahoře u mě, jo? Zbyli dva týpci jsou nahoře u mě. Okay. Jeden oknutej. Poslední u mě nahoře, jo? 330. Jak jsou ty dva stromky malé, tak... Jo, za tím stromkem. Pravej stromek. Pušu. Pravej stromek. Nebo levej, teďka nevím. Jo, je tu vlevo to stromku, na to teď. Nice. Ty pičo, yes. A by the way, tohle to byl squad, který nás rozebal z toho třípatrovýho houseu v té miltě. To byli oni. Jo, IDD, QD, IDKF, KFA, týpek. Pamatuju si to moc dobře. Ty pičo, kolik máte killů? 6. 7. 6 a 7 je 13, šakal? Jeden. To je 14, kam já mám 11. 25 ty máš 11 kilů? Jo. To sebral, ty vole. 25 kilů ve skvodu, ty vole. Vyjebali jsme jednu čtvrtinu severu, no. Mně musí prospívat ten Discord, jsem zjistil z nějakého důvodu, že hrubo vždy. Může mít na Tesco. Čo, jim se bez oku, tak to je jedno, ale tak byl to ten skvod, ty vole. Hej kámo, ale je super. Super, že jsme jeli kámo po tom dropu, jako to bylo fakt, to mě fakt bavilo, vole. Ty vole, ten drop jako tohle bylo jako hodně velká. Jako tahle hra 100% půjde na YouTube, ta je ty vole úplně action packed jak svině, ty vole. Ten konec hlavně, já jsem se tam pičo otáčel, vole, s tím Skarem. To byla kurevsky dobrá hra. Tyhle 25 kg na bet, to se mi podle podařilo, aby to pochom měli tak hodně kilo. Tohle byla dobrá hra, bude vám vadit někam na Tesco? Můžeme jít na Tesco, klidně, pojď. Tak pojď, jo, ty nemáš PISO, že?
Stačí poslat IPčko? Jo, já ti pošlu, tak pojď tam písaj otázku, já to pošlu Aceovi na to, na Steam. Connected. Je to nějaký bez zvuk, je hlavně, jako nevím proč. User joined your channel. Kámo, prostě klasický yeah. problém, vole, anglický klávesnice. Zase jsem tam prostě dával heslo, ty vole, jinak. Lucky, díky vám za donate, děkuji ti. Ty vole, tohle byla, kámo, tohle byla jedna z, jedna z nejlepších score her, který jsem hrál, jako. Pičo. Jo, ta motorka byla největší halus ever. Já jsem střelil z třetí osoby na ty týpky, co projížděli tou motorkou, pojebal jsem rýčula, vole, když tam jeli, a najednou mě to dalo dva killy, vůbec nevím, jak je to možný, jo. User was moved to your channel. Jo, jasně. Jak dlouho to šakal hraje? Tohle byla třeba sedmá hra nebo osmá jeho? Co můžeme podívat? Já jediný, co jsem v týře udělal, bylo, že jsem zabil jedno týka a asi čtyři lidi jsem zvedl od nás, to je všechno, jako. Tak ty jsi byl medic, jako. No, prostě. No, očividně.